Co odstartovalo Černé pondělí? Kdo může za den, který se nesmazatelně zapsal do burzovní historie? Odpověď není jednoduchá. Jedna z teorií říká, za krachem byl prudký růst poměru cen akcí vůči ziskům společností. V roce 1985 se tento poměr, takzvané PE, pohyboval ještě okolo 8. O dva roky později se přehoupl přes 20. Investoři platili za akcie extra prémii. Čekali totiž, že firmám porostou zisky. To se ale nestalo. Růst zisků zmrazila centrální banka, když zvedla úrokové sazby. Kontroverznější teorie Černého pondělí viní z krachu počítačové programy. Ty při pádu akcí automaticky spouští nákup termínovaných derivátů, futures. Když se nedaří akcím v portfoliu, investor alespoň částečně vydělává na růstu cen futures. To ale nakonec přililo ještě víc oleje do ohně, který tehdy zasáhl parket New Yorkské burzy. Ke krachu přispěla i kreditní krize, kterou v určité podobě zažívají trhy i letos. Hlavní roli má kreditní trh. Okamžiku, kdy vyschne kredit a banky přestanou půjčovat, tak to ovlivní všechny trhy. Padající trhy tak vyženou investory, kteří kupují na takzvanou finanční páku. Na dluh mnoho z nich při dramatickém poklesu trh opouští a nuceně zavírá svoje pozice. A ještě je tu lapidární teorie Černého pondělí na newyorské burze. Mluví